Městská policie pokutuje jízdu na červenou údajně nezákonně. Tvrdí to ve svém prohlášení ochránce lidských práv Pavel Varvařovský. Ministerstvo dopravy ale trvá na tom, že strážníci blokové pokuty skutečně vybírat mohou. Podrobnosti už má naše kolegyně Zuzana Směšková. Teď už mám pro vás připraven krátký přehled zpráv z domova. Český voják zahynul v Afghánistánu v provincii Vardak, když s dalšími třemi lidmi najel autem na výbušné zařízení. Po nehodě podlehl zraněním i afgánský tlumočník, který Čechy doprovázel. Další dva vojáci jsou zraněni, z toho jeden velmi vážně. Na internetu se objevilo zadání lehčí varianty maturity z českého jazyka. Podle společnosti Cermat je tam umístil student z Jihlavy. Zadání pravděpodobně stihl obsat. Podle ministerstva to prý ale průběh maturit nijak neohrozilo. Cermat teď zvažuje podání trestního oznámení. 5 let ve vězení s dozorem. Takový trest dnes uložil krajský soud v Táboře matce, která vloni porodila zdravého chlapečka a odhodila ho v igelitové tašce u řeky Lužnice. Podchlazené dítě tehdy našel muž, který venčil psa a chlapečka tím zachránil. Ten je v současné době v náhradní péči. Rozsáhlý požár zachvátil dnes v podvečer restauraci v Dlouhé ulici v centru Prahy. Záchranáři z místa museli odvést 2 zranících hasičů. Hořet údajně začalo v kuchyni od fritézy. Podle prvních odhadů škoda přesáhne 1 000 000 korun. Vzácného papouška objevili v parku na stromě obyvatelé Brna. Přivolaným strážníkům se ho pak s pomocí hasičů a experta na odchyt tropických ptáků po několika hodinách podařilo dostat do klece. Teď se pátrá po jeho majiteli. Už za necelou hodinu a půl vstupují zaměstnanci dopravního podniku v Ostravě do časově neomezené stávky. Chtějí tím docílit splnění svého požadavku, tedy 5% navýšení mest. Ještě dnes je přitom vedení podniku snažilo od stávky odradit. Ministerstvo kultury pozastavilo půjčování českých kulturních děl do zahraničí a některá chce dokonce stáhnout zpět do země. Rozhodlo se k tomu poté, co společnost Diag Human uspěla už ve druhém státě Evropy s uznáním pohledávky ve výši 10 miliard korun vůči České republice. Firma se už 15 let soudí s naším ministerstvem zdravotnictví kvůli údajně zmařenému obchodu s krevní plazmou. Vývoj robotů už se posunul tak daleko, že jsou sotva rozeznatelní od lidí. A to nejen na první pohled. Pokročila i jejich umělá inteligence. Určitě vydržte u obrazovek, protože za malou chvíli se živě spojíme s předsedou vakcinologické společnosti profesorem Romanem Primulou. Bavit se budeme o smrtelném průjmovém onemocnění, které se teď šíří Evropou a už se dostalo i k nám. Šéf Sazky Aleš Hušák pořádá dnes večer party pro zaměstnance. A to v době, kdy se loterijní společnost ocitla v konkurzu a její vedení fakticky převzal insolvenční správce. Party sleduje náš kolega Jiří Hynek a my jsme s ním v telefonickém kontaktu. Jirko, jak party probíhá? Tragédie se dnes stala v malé obci u Nového Jičína. Manžel tam ubodal svou ženu a poté se pokusil o sebevraždu. Teď leží ve vážném stavu v nemocnici. Teď se pojďme podívat ve zkratce na zprávy ze zahraničí. Bývalý bosensko-srbský generál Ratko Mladić už dorazil do Hágu. Jeho odvolání srbský soud zamítl a ministryně spravedlnosti podepsala rozhodnutí předat ho Mezinárodnímu trestnímu tribunálu pro bývalou Jugoslávii. Mladić poté odletěl z Bělehradu. Ráno ještě navštívil hrob své dcery Anny, která se před 16 lety zastřelila jeho vlastní zbraní. Ke 12 letům vězení odsoudil belgického Čečence Lorse Dukajeva dánský soud. Muž se neúspěšně pokusil spáchat atentát dopisní bombou. Vyšetřovatelé jsou přesvědčeni, že ji chtěl poslat do redakce deníku, kde v roce 2005 zveřejnili karikaturu Mohameda. Mexickou učitelku z jedné mateřské školy na severu země vyznamenala vláda za to, jak se postarala o děti během páteční přestřelky. Žena zachovala klid, hlídala děti, aby se nezvedaly během střelby ze země a zpívala jim. Švédský prodejce nábytku společnost IKEA čelí útokům. Ve 3 obchodech ve 3 zemích vybuchlo několik slabých náloží. Nikoho naštěstí nezranili. Policie obchody evakuovala a po záhadném útočníkovi pátrá. Zvýšená bezpečnostní opatření přijela i IKEA v Česku. Spojenými státy hýbe údajný přelet UFO nad Kalifornií. Natočil ho pomocí kamery s nočním viděním amatérský astronom. 3 světla pohybující se stejnou rychlostí zachytil ve čtvrtek spolu s letadlem letícím v podobné výšce. Hamburská ministryně zdravotnictví oznámila, že záhadná nákaza nepochází ze španělských okurek. Původce onemocnění tedy zůstává neznámý. První případ nakaženého krvácivým průjmem po dnešku hlásí také Česká republika. Tady je sestřih nejdůležitějších informací z dnešního dne.
S alarmujícím zjištěním přišla středočeská obchodní inspekce. Už i mimo hlavní město se začaly objevovat falešné luxusní kabelky přímo v kamenných obchodech, tedy nikoli jen na tržnicích. Tuto informaci potvrdili i celníci. Ti se teď proto snaží falešné zboží odhalit ještě dříve, než se začne do obchodu distribuovat. Většina z nás nastupuje do auta dveřmi. Mladík v následujícím videu dává evidentně přednost bočnímu okénku. S pružností gymnasty zmizí ve voze dřív, než by stihl otevřít dveře. Tak to byl náš záběr na závěr. Já mám pro vás ještě pozvánku na náš web TN.cz. Tomu poskytl vyřazený finalista československé superstar Michal Šeps nezvykle otevřenou videospověď a prozradil v ní mnohé ze zákulisí soutěže. Tak ode mě je to vše. Přeju vám krásný večer a na viděnou zítra u televizních novin. Dobrou noc.